Takže čau lidi, dneska jsem tu s Honzou a já jsem Matěj a dneska jsme tu na posilovacím hřišti a dneska si dáme horse challenge na tyčích a dáme si úkoly a kdo první bude mít horse, tak prohrál. Jaký? Budeme plnit trest? Trest bude tamhle, jak je to. Popelnice, tak musíme do ní vlézt aspoň na 3 minuty. Počkej, já jenom ukážu. Tamhle jsou popelnice v takovém tom. Takže tam musíme vlézt na 3 sekundy. Na 3 minuty. Na 3 minuty, takže to bude dneska trest. A protože Honza je lepší, tak nesmí dělat tady na tom beko a ani tady mezi tím, jenom prostě tady a možná jako i na tyči. Ale tak můžeš asi začít. A ještě bych chtěl něco říct, můžete mi dát odběr na můj YouTube kanál Honzica Kenny. Budu fakt moc rád. A můžete dát odběr i tady a můžete dát like. A co zadáváš? Zadávám backflip do backflipu. OK. Můžeme jít na ten backflip teda. Dobře. Ne, asi kámo. Já tam vůbec neumím. To? Znáváš? Znáváš? Jo. Dobře. Pojď. Yes. Takže oba jsme to splnili a teď zadávám já teda. Nevím, jestli to úplně dám, ale zkusím to. Tak já dávám vylézt tady na tu tyč, vidíte to, a rozhoupat se a skočit, takový lehoučký, ale musíš tam vylézt, protože tam neskočíš. Neskočíš tam. Tak jo. Můžu vylézt na tu menší. A jdeme na to. Můžu vylézt na tu menší. Prosím. Ne, já jsem řekl, ať vylezeš tímkoliv způsobem. Okay. Tak počkej, tak mi musíš na to. Jdeme na to. Jsem trošku špekou. No, takže takhle. Jenom, kdyby vám přišlo divný, že to moderuju jenom já, tak nevím, ale Honza se asi stydí. Tak jo, tak jdeš na to. Jo. Takže já jdu na to teda lidi. Kdybych byl takový elko trošku jakože, že tam nemím vyhlásit, tak. Jo, a jenom abych řekl, tak nechceme žádný hejtry a jako nebudeme jako třeba nějaký ty streamerky, jak říkají, zabanujeme vás, ale prostě nedělejte na nás třeba nějaký videa, jo. Už můžeme na to. Jenom jako nám je jedno, jestli nám budete psát nějaký do komentářů, protože my vám stejně neodpovíme, ale chtěli bychom jenom hezký komentáře, že jo? Jo. Ty už s tím máš zkušenosti, co? No, trošičku. Trošku jo. Od kámošů. Tak jo. A já s tím nemám zkušenosti, protože jsem nikdy neměl velký kanál. Jo, a Honza má už nějaký videa, takže tak. I Pet Simulator, ale to je dřív. Z Robloxu tam máme. A můžeme natáčet i oba dva na jeho kanál. Takže tak.
Takže zadávám já teďka. A asi bych mohl zadat takovou trošku větší ty. Teď jo. Na ty tyči. Na té tyči? To si děláš srandu. Jsem malý, jo, takže... No hate! No money hate, jo? Jenom fakt nevím vás. Jenom fakt, a nebuďte zprostí. Buďte fakt poslušní. Co čují? Nic. Tak dělej. Kámo, to studí jako sůň. No tak to nedělej. A to udělám rychle. No tak ne, tak to nebudu dělat, kámo, tohle. Tak jo. Dobrý, tohle byl špatný pokus, takže tohle nebudu dělat. Takže budeme skákat z tohohle a musíme udělat kotrmelé z toho, chápeš? Chápu. Dobře. Já moc neumím kotrmelec. Teda. No to musím se vám přiznat, ale teď fakt nechci žádný hejty, že protože jsem tlustý, tak neumím moc kotrmelec. Takže asi dostanu ale jenom natáčíme to na můj telefon, ale protože jsme si dneska zapomněli techniku doma, tak příští video bude v lepší kvalitě. Tak jo. Já jdu na to. Ty krásno. Já to bez taky udělat, já to víme. To debil. Dobrý, no. Znáš. Jo. Jak jste slyšeli, tak já neumím úplně kotrmelec. Takže tak. Jak blka. Takže čau lidi, teď jsme se přesunuli z toho posilovacího hřiště na takovéhle krásné hřiště. Tady už se nám houpe Honzík. Prej ho teda studí ručičky, takže už nebudeme dávat nic s přitahováním a tak. Prostě jenom s houpačkou třeba skákání a tak. Takže já zadávám teda. Honzíku, prosím tě, natočíš mě? OK. Promiňte lidi, ale jsem trošku debil. Takže budu skákat. Honzíku, doufám, že to dáš. Už nám trošku pofrkána. Jo, a nechcem nějak pořád říkat, ať nám dáte odběr, ale fakt bychom za to byli rádi. Jo. Jaký debilní youtuber, kámo, který úplně kámo, prosím, ještě mě třeba 80% lidí dává odběr. Jako nechceme říkat, že nám to je jedno, ty odběratele, ale jako je nám to v podstatě jedno, jestli dáte 18 000 nebo 1000. Nebo jeden. No, doufám, že jeden ne, ale budeme taky rádi. Budeme rádi za každý odběr. Tak můžeš skákat asi. Dobře. Takže teď zadáváš. Dobrý. Jo, a nechcem nějak pořád říkat, ať nám dáte odběr, ale fakt bychom za to byli rádi. Jo. Jaký debilní youtuber, kámo, který úplně kámo, prosím, ještě mě třeba 80% lidí dává odběr. Jako nechceme říkat, že nám to je jedno, ty odběratele, ale jako je nám to v podstatě jedno, jestli dáte 18 000 nebo 1000. Nebo jeden. No, doufám, že jeden ne, ale budeme taky rádi.
Budeme rádi za každý výběr. Tak můžeš skákat asi. Dobře. Takže teď zadáváš. Dobrý. Jdeš na to? Takže už jdeme. Jdeme na to. Vlastně ještě půl přetáhnu. Fakt? Jo, to jsou jenom rukavice od Číňanců. Jenom abych řekl. Za 60 korun, takže. Podobně mohl spadnout dolů pozadu, ale to by moc velký výběr. Yes. Jestli máte taneček lidí. Tak bychom ho chtěli, když tak vám můžeme dát naše Fortnite profily. Mohli byste nám poslat něco, děkujeme. Děkujeme, třeba. Můžeme zahrát duo 1v1. Jo, napište nám. Ale spíš tria, ne? Spíš tria bychom. Trio, squady, duo, solo, jak chcete. A... Solo ne, Já jsem to byl, to je jedno. Solo ne, jo? Solo ne, ze 7, nebo jenom tria squady. Jenom tria squady. Squady duo a 7 můžete klidně duo. Jsou taky. A budu rád, když vypošlete aspoň jeden div, prosím, a nebo V-boxy. Nežebrej. Nebo ani jeden. Nežebrej. Dobrý. My nechcem žebrat taky ty streamerky. A jako samozřejmě, jestli nám dáte aspoň 1000 odběratelů, tak můžeme udělat nějaký stream z toho, z hřiště a dáme horsku. Ale jenom když tady dáte 1000, jinak to nejde. A jak jsme říkali, To máme ještě, vole. 1000 odběratelů potřebujeme. Jsi posral, ne? Potřebujeme 1000, ne? Posral, vole. Kolik potřebujeme na streamování na YouTube? Ale vlastně 1000 nebo 500, ale asi spíš 1000. No, Od 1000 můžeš i na TikToku tam. takže byli bychom jako strašně. Takže... Dělej! To je všechno? Okay. Wow, co je doba? Sorry. Tak jsou možná vidět moje rukavice, kámo. Sorry. Jdeme na to. Dělej! Parto, dělej! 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 Dělej, Svarto! To je debil. Tak to jsem neviděl. Ale mám hůl. Máš ještě jeden pokus, vole. Kdyby tam nešlo moc vidět, co dělám, tak se omlouvám, protože už je trošku tma a myslím, že zítra by to mohlo být lepší to video. Jo, takže teď jsem přeběh, protože chtěl jsem říct, že zítra vyjde další video, jo? Dělej, vole, už. Dělej, Svarto, dělej už. Ne. Jseš tlustý. Co? Máš H. OK, mám H lidi. Takže zadávám.
Nikomu se v tomhletom videu nic nestalo. Jak říkal Honza, že to trošku bolí, tak ne. Nebolí, že jo? Nebolí. Ne, vůbec, kámo. Nebolí. Jenom taková vsuvka. Já zadávám skočit z houpačky ze 180 do 360. Uvidím, jak se mi to povede, když tam bude 360, tak prostě uděláš 360. Jo, S jasně. otočkou. A musím to, jak to udělám, tak to... To není fakt. Jestli máte Freddyho Fazbeara rádi, tak napište do komentářů. Okay. Protože teď, jestli máte TikTok, tak nás taky můžete followovat. Můj zase připomínám Honzi Cakinek. A já nevím, jak se jmenuju opět, ale řeknu vám to v dalším videu. Jo, takže 300 šede. Dobře. Takže tady to byl první part a druhý part vyjde zítra, protože začíná pršet a už se stmívá. Ale je teprve 4:30 a je už tma. Takže my už jdeme domů a dáme to na YouTube, tady ten první part. A druhý natočíme zítra, že jo? Jo. Tak jo. Tak čau. Čau, kámo.